Musí tam mít i něco pěkné. Stojíte proti světlu, není vás tam vidět. Musíte jít na druhou stranu. Budeme tady venku? Jo. Jo, budeme tady sedět. A kdo půjde nakupovat? My ti koupíme za pivo, chceš? Pivo? Už to vy. Aha, my ti to, oni nám to neprodají. To teda nevím. Musíš hledat. Ať seš tam aj ty, to by na tebe nedošla vůbec řeč. Já mám takový. Můžu? A skoro do popelnice. No, tak si to nech. Hotovo. Mám s tím jít blíž? No, můžeš je natočit. Čtenářka, pohodářka a mlsounka. Vy máte vegáč, holky. To jo, to my jo. A už máš málo místa v telefonu. Ale máš to tam natočený. Jo, ještě se to točí. Jo, vy si podáváte dobrodky ještě cestou. Ježišmarja. Jste kozy.